Dneska jsme se tady sešli, aby jsme vypadali takhle. Fakt super, že vypadáme jak totální vyžle vysátý. No to vypadáme teď, ale budeme vypadat jako tady ten kamarád. Já nevím, jako jestli chci takhle vypadat. No od toho jsme tady. Tady si můžeme vybrat. Baby sumo? Jo, ty jdeš fightit. Jo, no já jdu na zápas. Tak bojuj. No já jako fightím se skeletonem. Jednoduchý. No ty jsi taky skeleton. Vole, ale to byl reálný skeleton. Čak ty taky vypadáš jak skeleton, jenom máš trošku kůže. Dej tomu čas a uvidíš za chvíli, jak budu vyžraný. Tak jo. No já se jdu dát fight taky. Ty kráso, to je nějaký skeleton z toho, z pirátský lodě, ne? Ty jsi budal hlavičku, ne? Mi přišlo. Nevím, ale dostal jsem dárek. Plus 5% wins. No nic, já jdu jíst, potřebuji přibrat. To jsou čínský košíčky. K tomu se říká čínský košíčky? Jaj, tak já, mě to tak napadlo, ježiši, ale to bude podle mě rýžový košíčky, nebo rýžové překvapení. Rýžové překvapení, no. Ale vím si, jak je to strašně výhodný prostě, ono to máš za co aspoň chytit a žereš to jak sušenku. A je to prostě rýžové překvapení, no. Jo, dobrý, děj si to, prde. Tak ty jsi to řekl, kdyby to bylo nějaký kinder vajíčko. Každopádně, jaký je plán? Jít všechny vysumovat. Vysumovat? To je dobrý slovo. Budeme se prostě přežírat zatím. Už se nám pomaličku zvedá hrudník. Ty máš neoholený podpaží, nebo co to je? Taky, vole. Počkat, ale to je nějaký divný. Možná bychom si mohli každý rozdělit role, že někdo z nás bude prostě nabírat nahoře a někdo dole. Počkej, a kde můžeš nabírat dole? Musíš tady i cvičit nohy někde, ne? No já nevím, jako nevím tady fitko. Oh, hele, tady. Jasný, jasný, tady jsou nohy. Tak jdem. Dobrý, tak kopačky. Tak dobře, roztahujem nohy. Hele, já tě tady nechám a ty budeš cvičit nohy a já budu se přežírat, jo? Kámo, to nezvládnu na to koukat 10 minut, jak zvedám nohy nahoru jak čáp. Nevím, jestli tohle dělá čáp. Jinak lidi, mám pro vás dobrou zprávu. Podívejte se, co je zpátky. Normálně polštář se vrátil, ale nevím, jestli se má cenu radovat, protože za chvilku bude zase pryč. Včera večer se doskladnili a 200 už jich zmizelo. Všechno najdeš na www.readercommerce.cz a nebo klikni na odkaz v popisku. Už se ti zvětšují hnáty. Ty kráso, teď už mi to bude ladit k těle. Kámo, já potřebuju na 100% vidět, jak mám extra nařáchlý nohy a hubený tělo. No tak proto ty musíš prostě cvičit nohy a já se budu přežírat. Dobře, takže ty budeš mít pupek jako balvan a já nohy jako granáty. Já to dám nahlas schválně. Mně přijde, že úplně polikám divně. Nevím, polikám divně. Jak tam jede vzadu s tím týpkem? Já nemůžu jenom žrát furt. Já budu asi i tady boxovat. Jasný, no. Ty budeš prostě dělat nohy a já budu žrát a budu ještě do toho tady bouchat. Já bych hlavně chtěl jít, nebo za chvilku bych šel do toho, do ringu. Tak počkej chvíli. Jo, já si jdu nohy zasvičit, udělám si jogu tady. Jak tam jedeš vzadu to pytle, jak nějaký profi boxer. To není pytel, to je dřevo. Tvůj týpek přišel ke mně. Myslím si, že nastal čas to trošku potrénovat. Půjdeš první nebo já? Já jdu první. Tak pojď. To nejsi ty. Proč jsi vybral skeletona? No, protože chci od toho nejlehčího. Dobrý, ten by byl. A teď už jsi s ním byl? Tak koukej. Jo, super, má tady dítě naproti sobě. Já tam vidím buglí týpky prostě, protože tam fightíte dva. A týpek to nedává, týpek to nedává. Ty vole, ty vole. Je chudák. Já zkusím tady vajíčko mena. To asi nepůjde, no. Ty jaký silnej. Tak dobrý, no. Já se nevzdám, jdu jíst. Já se prostě musím vyžrat na něj. To jinak nejde. Ještě chvilku budu žrát a pak zkusím nějakýho peta. Takže opening, prostě klasický. To prostě bohužel je všude. Tomu se nevyhneš, tomu gamblu. Jdu na to. Ty krásou už vypadám docela dobře. Vajíčko za 15. Tak schválně, jaký bude dneska moje štěstí? Přál bych si aspoň tady toho žraloka. Co to je? 9%! Nebylo to nejhorší. Další? Prosím! Zlatá rybka? 19%. A šel na poslední? Tada! A kočka? 29%. Jako nepadlo mi to nejhorší. Já jsem myslel nejdřív, že to moje prase žere, ale ono tady jenom čumí. Jinak tady jsou ty daily rewardy. Ale pochybuju, že se připojím zítra. Já možná jo. Jo, že tady budeš prostě furt trénovat jak sumo. Ukaž tvoje nohy. Zatím nic moc teda. Tady nějaká tlustá holka.
Ona něco chce. Můžeme tady fajtit proti cizím lidem, nebo ne? No jako kež by to šlo. To asi nepůjde. Ale tlustá holka tady mi stojí na stole a čumí prostě. Asi chce dostat najíst. No ona je dost najezená právě. Kámo, tak to musíš vidět ale. Co říkáš na moje nařáchlý nohy? Pořád slabý. Dobře, fajn. Jo, ta holka tě chce? Ne. Ne, já ji nechci, běž pryč, pupkáči. Chce tě, že jo? Super, dobrý, tak teďka jde se mnou nohy. To je tvoje nová holka. No já jsem nečekal, že budeš mít sumo holku. Sluší vám to tady. Jdu si dát zápas. Ukaž. Wuuu, tak pojď. Klikám! Já ho dávám! Je mrtvej, teda nevím, jestli je mrtvej, ale porazil jsem ho. Vajíčko mena. Ona chce teďka mě? Já se tady budu farmit teďka. Výhry. Jako my teďka potřebujeme nafarmit 10 tisíc vinů. Aby jsme se dostali tady dál, protože tady je zámek obří. A na tady toho potřebujeme 86 tisíc síly. Ty už jdeš zkoušet? Promiň, tak to s tím jsem ani nehl skoro. Jezusky. Jdu zase chvíli boxovat tady. Dokázal bys si představit, jak děláš sumo v realitě? Asi i dokázal, ale já na to nejsem dostatečně tlustej. No právě, já si to nedokážu představit. Že by prostě proti tebe byl sumo zápasník. Jinak je tady 6 světů dalších. Nebo prostě jeden ten základní a pak dalších 5. Jdu zkusit štěstí tady u vajíček. Tadá! Kočka, nechci kočku. Prosím, 1%. Shiba. Ne, ten nejhorší. Tak moje štěstí se vytratilo asi. Zase kočka. A ztrácím tady čas u těch vajíček, měl bych jít žrát za chvíli. Kolik mám koček, ty vole? Já si můžu otevřít na moje prodejnu. Dám tomu 3 pokusy. Další kočka. Dobrý, nechceš koupit kočku ode mě? Dobrý, 2 poslední pokusy. Prosím! Zlatá rybka? To je kolikátá? Jo, 3. Poslední pokus. Pojď. Zase zlatá rybka, dobrý, tak já budu prodávat zlatý rybky a kočky. Ty kráso, ale strašně bych si dal ten knedlíček, co je tady na té stěně. Ten vypadá chutně, ještě jak se usmívá. No, jsem docela nažraný, ale pořád to není ono. A zjistil jsem jednu věc. Když máš 3 stejné pety, tak to pak můžeš upgradenout. To je docela cool. Takže já jdu farmit, potřebuji ještě 2 prasata. Nechci zlatou rybu. Co to je? Jo, prase, ještě jedno potřebuju. A dám hnedka upgrade. Teď. Věřím. Když věříš, tak dostaneš kočku. Za 2 hodiny dostaneš OP peta. Tak jako sorry, to nebudu čekat. Mám potion nějaký. Možná koupím tady potion na štěstí za 29. Tak teď. Mám štěstí nebo ne? Nemám. Nejhorší pet. Co to je? To bude asi žralok, podle mě. Jo, dostal jsem žralok a úplně jak to vystřelilo, ne? Že jo, to bylo hustý náhodou, ta animace. Jo, úplně do vzduchu a pak totální takový elektrický rasengan úplně. Jo, prostě taková oslava. Ale já potřebuji prase a nějak se mi nedaří ho získat. Prosím, já už tady jsem dlouho. Nechci kočku. Já to budu prostě zkoušet do té doby, kdy budu prase. Zlatá rybka, těch už mám milion. Hlavně ono to jde poznat, jakmile to bude purple, tak už vím. Není. Mám ho! Je to tam prase. Když to upgradenu, tak co se stane? Mám prase s hvězdičkou. Hovno! Jaký hovno? Já porazil. Koho jsi porazil? Už daj toho? Kámo, to dělají ty namakaný nohy. Ty vole. Tak ale počkej, já když jsem tlustý, tak bych taky mohl, ne? Počkat. Jo, dávám ho. Promiň, ale totálně jsem ho sejmul. Sorry, sedím, že ti nepodlomily nohy. A přitom on je úplně tlustější, jak je to možný, to nedává smysl. Nedává vůbec, že tlustej nahoře i dole. Takže teďka stačí farmit 10 000 vinů a dostaneme se dál. Mám to. Jo, já už taky budu mít za chvíli. To je jednoduše, ono to dává třeba za výhru 1000, ne? No, přijde mi, že kolem litru. Litr vody? Jo, z jeho trenek vymačkaných. To bych teda nechtěl, fuj. Kámo, ten to tak může ždímat. A to nejsou trenky, ne, to jsou plenky nějaký. Já nevím, jak se jmenuje u těch sumoistů. No jako trenky to určitě nejsou, jakože měl tady třeba levisky na sobě. No asi no, XXXXXXL. To jsou prostě plenky, že jo, obmotaný, nebo hadr. A nebo tričko.
Hledám si poslední dva zápasy a můžem jít do další destinace, nebo ne destinace, do další místnosti, nebo co to je. Poslední zápas. Gapa, pojď! Jseš na to připravený? Jsem ready. Tak jo, odemykám zámek. Neviditelný klíč se tam zasunul a jsme tady. Počkat. To je malý Jeff tohle, tak jdu proti němu. Pojď, Jeffe. Jeff je silnej! Ty až... tak nic. Tak jako Jeff. Promiň, ale Jeff mě odhodil až úplně zpátky na začátek. No my musíme asi jít na to Stickmana možná první. Jo, jo, to seš ty. Ne, to jsem já vlastně, on je žlutej. Ten Stickman mě poráží! No tak ne! Sorry, ale Stickman je docela jako... To je Superman nějaký. Jako, teďka to vypadá, že vůbec nemáš plenky, ale že máš prostě chroští mezi nohama. A co to je? To by se udělali zvony s nohou. Totální zvonáče. Tak ty tvoje nohy. Ale myslím si, že to dokážeš ještě víc. Měl bys cvičit. A ty vajíčka. To vypadá jak míč na rugby. Sice jsme se dostali tady do tělocvičny, ale musím jít zpátky, bohužel. Tak já tady pojedu asi jenom na moje zvonáče. Jdu boxovat do kamene. Tak jo lidi, chvilku jsme trénovali, vy jste nic neviděli a teďka se vám ukážeme. 3, 2, 1. Tada. Jako promiň, mohl bys mi půjčit svoje nohy a já bych ti zase mohl půjčit. Počkat, ale já vypadám divně, vypadám jak vajíčko. Já vypadám jak ten rýžovej, ten košík, nebo co jsi to říkal, překvapení rýžový. Jo, rýží překvapení, akorát ve žlutým. Totální vajíčko, já mám hrb úplně na zádech. To jsi mi nemohl říct, že jsem hrbatej. Můžem zkusit třeba toho vysádce konečně, teďka už to určitě půjde. Ukáž? Pojď. Mám ho, totálně jsem ho odpálil jak nic. Týpek má brejle, úplně si myslí, že je dobrý. Dal jsem ho na dva kliknutí. Na tady toho si myslím, že ještě nemáme. Big Jeff. Jo, ty se to co nebojíš? No já se nebojím. Koukej, jednoduchý. Jo, ono to jde, jo. Tak já jdu taky teda. Čum. Jo, aha. Já jsem docela jako extra silnej. Tak co tenhle? Ten už vypadá jako docela super monstrózně. Počkat, co? Zahodil mě. A na závěr si tady půjdu otevřít jedno vajco za 30 tisíc. A rád bych dostal chobotnici. Nebo tygříka. To je taky ne, ten dráček. Je to dráček, doufám. Má tam 3 hlavy další. Prosím. Závěr videa. Musím mít štěstí. Bank. Please. Co to je? To je hnus určitě. Ne, to je to nejhorší. Tak to vůbec. Já potřebuji ještě jedno vajíčko. Raz, dva. Čus. Ne liška, to bude liška. To je zase liška! Asi z ulice liška. Naposledy, fakt, poslední zápas. Dobrý. Prosím, kalhoty nosím. Dělej. Já mám zase lišku, já to poznám už podle té barvy. Ale to je lepší liška. A stejně je to hnus.